Od diskem je tradiční atletická disciplína. Stejně jako v ostatních vrhačských disciplínách, využívají začátečníci při odhodu většinou jen svalovou sílu paží a pletence ramenního, protože neumí úspěšně zapojit velké svalové skupiny nohou, zad a trup. Proto se již od počátku nácviku musíme zaměřit na správnou techniku provedení a přenesení této techniky i do závodních chodů. Před technickým tréninkem je samozřejmostí mimo jiné i rozcvičení trupu a horních končetin. Důležité je správné držení disku. Atlet uchopí disk tak, že poslední články prstů kromě palce přesahují jeho obrub. Dlaň je přiložena k ploše disku, prsty jsou mírně roztaženy od sebe. Výhodu mají atleti, kteří se s tímto náčiním seznámili už v předchozích kategoriích. Znají držení disku, vypouštění disku přes ukazovák, jednoduché odhody vzhůru vpřed či kutálení disku. Tato cvičení lze zařadit do tréninku starších žáků, a to i zábavnou formou. Pro nácvik techniky je vhodné používat speciální obuv. Nácvik začínáme z místa průpravnými hody z čelného postavení ze stoje předkročného mimo odhodový kruh. Váha spočívá na přední části chodidla pravé nohy. Cvičení začínáme protlačením pravého boku aktivním pohybem z pravé nohy vpřed. Odhod probíhá po půlkruhové dráze s vedením disku co nejdále od těla. K správnému nácviku využíváme i různé pomůcky, například tyčky. Následují průpravné hody z bočního postavení, při kterých se zaměřujeme na správný navazující pohyb dolních končetin, pánve, trupu a odhodové paže. Po zvládnutí hodů z čelního a bočního postavení přistoupíme k celým hodům z místa, při kterých se stojí již zády do směru hodu ve stoji zánožném. Trenér vysvětluje a předvádí správné výchozí postavení a následné pohyby nohou, pánve a trupu. Atleti se snaží o správné provedení. Přejdeme do kruhu, abychom si zvykli na omezený prostor. Atlet zaujme počáteční pozici. Váha je na pravé noze, trup je nakloněn vpřed. Nášvih se provádí uvolněně ve velkém rozsahu až za tělo a je doprovázen rotací trupu za diskem. Odhod zahajuje vytočení přední části chodidla pravé nohy, kolene a boku do směru chodu. Následuje rotace trupu a nakonec zátah paže s diskem, který byl do této doby veden za tělem. K nácviku otočky se přistupuje až tehdy, když atleti zvládnou celý hod z místa, včetně správného vypouštění disku. Otočku nejdříve nacvičujeme také mimo vlastní kruh po jednotlivých částech. Trenér vysvětluje a předvádí požadované cvičení. V první části vytáčíme levou nohu na přední straně chodidla za kolenem vpřed do směru hodu a současně na ní přenášíme váhu. Patu pravé nohy zvedneme a též mírně pootočíme kolenem vpřed. Ve druhé části následuje dlouhý krok, švih pravou nohou nízko při zemi vpřed a současně její špičku otočíme co nejvíce dovnitř. Kolena jsou otočena k sobě. Následuje odraz levou nohou a její rychlé přemístění do základního odhodového postavení s následným vytáčením do směru hodu. Pravá noha se dále pootočí špičkou šikmo vzad. Váha zůstane na noze pravé, která je v koleni pokrčena a levá noha se jen lehce opírá o zem. Trup je mírně předkloněn vpravo, hrudník je nad kolenem pravé nohy. Při otočce musí nohy při zemi takzvaně předběhnout trup, což je nejtěžší prvek nácviku. Třetí fází, která začíná po dosažení dvouoporového postavení, je samotný odhod náčiní. K správnému nácviku využíváme i různé pomůcky. Při zdokonalování techniky házíme z odhodového kruhu. Diskař se postaví zády do směru odhodu do uvolněného stoje rozkročného.
Před zahájením otočky provede několik přípravných nášvihů. Poslední nášvih je v maximálním rozsahu. Poté se atlet vytáčí vlevo, pravá paže s diskem je tažena za tělem a pohybuje se po oblouku a dlouhé dráze vpřed. Postupným přenesením váhy z pravé na levou nohu a vytáčením nohou se připravuje na otočku. Po dokroku levou nohou se zahajuje vlastní odhod. Po napnutí pravé nohy disk opustí ruku asi ve výši ramen. Poslední rotační impuls udělí disku ukazovák. Otočka by měla být prováděna na předních částech chodidel. Po vypuštění náčiní se posunuje vrhačovo tělo ještě s trvačností dopředu. Aby se zabránilo přešlápnutí, musí atlet pokračovat v rotaci i po odhodu náčiní. U začátečníku preferujeme odhod do takzvané brzdy. V rámci kompenzace pohybu a předcházení přetěžování jedné poloviny těla doporučujeme na závěr tréninkové jednotky několik odhodů druhou paží. Při nácviku hodu diskem i při vlastním závodě je vždy nutné dodržovat bezpečnost na stadionu. Spojení otáčivého pohybu celého těla se současným pohybem vpřed klade velké nároky na koordinaci pohybů, vyžaduje dostatečnou obratnost, smysl pro orientaci, rovnováhu a rytmus. Je to také důvod, proč ještě většina atletů a atletek žákovské kategorie hází na závodech z místa nebo částečnou otočkou. Jen ti nejšikovnější zvládnou otočku celou.